Nazdar, Jarouši. No nazdar, zabijáku. Čau, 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 čau. Nevzbudil jsem tě, doufám. Nedováděl jsi včera? Včera? Ne, včera jsem byl normálně hodnej. Tak to rád slyším. Jsem měl uklízecí den, jo? Tady byla uklízečka. No hele, tak na Vyšáku byli sice na... Sramný, že jsi nenastoupil kvůli takový kravině, ale nakonec jsem je přemluvil, kámo. No zvládli jsme to, daj ti ještě šanci. No dá ti šanci, no. A co děláš? Ale musíš být hodnej, Lavi. No, prosím tě. Teď já už jsem v podstatě hodnej kluk, ale... Yeah. Lavuško, teď já to takhle nemůžu doklidit. Maršo, ty vole, kde jsi to udělal? Naberu ty prášky, prosím tě.